Ahoj, víš to, že všechny mé recepty najdeš v mé hobové kuchařce Šumavská houbička v kuchyni. Tahle knížka ti naučí skvěle vařit zub, ale také celoročně houbařit. No a dneska bych ti ráda ukázala, jak si udělat výbornou, sytou, velmi rychle hotovou krémovou polívku z chřestu a také ze smržů. Mám tady pár surovin, smrže, zelený chřest, brambory, cibuli, česnek, čerstvé bylinky, smetanu, máslo a taky bude potřeba nějaký ten vývar. Do hrnce dávám klasicky lžíci másla a přidávám nadrobno nakrájenou červenou cibuli. E, tu nechám krátce orestnout a mezi tím si nakrájím jeden kousek smrže. E, přihazuji do hrnce a taky tady mám chřest. Tomu jsem odlámala tuhé konce a hlavičky hlavičky dávám stranou, tělíčko chřestu, nebo jak to popsat, dám do hrnce a tuhé konce vyhazuji. Tak, mezi tím jsem do hrnce dala ještě ten česnek a taky nakrájené brambory. Zalévám hovězím vývarem zhruba 750 ml až litr. Sůl, pepř, to je jasný, taky přihazuji hladkolistou petržel a čerstvé bylinky v podobě rozmarínu, oregana, tymiánu, zkrátka, co máte rádi. Samozřejmě taky nějaký ten kmín, já používám drcený a bobkový list. Nechávám vařit do změknutí. Mezitím si dávám do pánve zase lžíci másla a zbytek očištěných smržů. Které jsem si přikrájela na takové větší kousky a nechávám je z obou stran chytit takový ten pěkný zlatavý povrch. Oni začnou krásně vonět, už začne člověk na to mít chuť a všechno jde podle plánu. Přihodíme nebo spíš přilejem ještě naběračku vývaru a nechávám vlastně pod pokličkou zhruba 10 minut ještě dusit a dále prostě tepelně zpracovat ty smrže, to potřebujou. Tady se mi krásně vaří ta polévka, tak na závěr přihazuji ještě hlavičky chřestu a nechávám to tři minutky ještě dojet. Z polévky je potřeba vyndat Petrželku, prostě ty bylinky, které tam nechci mít, rozmixuji do hladka, přilévám 33% smetanu. Polévka potom má skvělou chuť i konzistenci. No a tady už je všechno hotovo, takže jde se nalévat hluboký talíř, naběračku a už to tam liji. Na ozdobu samozřejmě ty opečené smrže a ty hlavičky chřestu to je lahoda nějaká zeleně v podobě čerstvé pažitky, trocha pepře a soli. No, zakápnout olivovým olejem nemusí být, ale vypadá to pěkně a taky ještě trocha té smetany a je hotovo. Tadle krémovka to je prostě jarní balada, kterou musíte vyzkoušet a recept máte, smrže si můžete najít, takže nic vám nechybí, hodá do receptu a dejte mi vědět do komentáře, jak vám polévka chutnala.